Dobrý den, jmenuji se Michal Kankerlík, jsem obchodním ředitelem a spolumajitelem společnosti Ivitera a chtěl bych vám v krátkosti představit, jak Ivitera může pomoci dosahovat vám lepších obchodních výsledků, či zlepšit komunikaci v rámci firmy s vašimi zaměstnanci, či usnadnit některé procesy, které ve společnosti využíváte. Já bych vám chtěl nejdříve říci krátký příběh, který nás dovedl až tam, kde jsme. Zhruba někdy v roce 1987 jsem se já, tehdy 14-letý chlapec, setkal na přijímacích zkouškách v rámci gymnázia na MatFIS s mým dosavadním společníkem a spolumajitelem společnosti Pavlem Hofmanem a od té doby se v podstatě odehrává příběh společnosti Ivitera, kdy společně s Pavlem jsme nejdříve studovali gymnázium, potom jsme chodili na Západočeskou univerzitu, každý na jinou fakultu a již na škole jsme začali vytvářet veletrhy práce, které se dodnes konají a letos v roce 2015 se bude konat již 20. ročník. Již během této studentské aktivity jsme měli možnost, díky tomu, že jsme dostávali společnosti na půdu univerzity, setkávat se se zástupci především personálních oddělení významných českých i zahraničních firem. A začala se vyvíjet spolupráce, kdy jsme v podstatě začali aplikovat od roku 2001 to, co nám bylo společné, a to je využití internetu. Neboť jak já, tak kolega jsme se internetem začali zabývat nebo setkali již v roce 1992 a od roku 2001 jsme v podstatě začali vytvářet řešení, která umožňují ve firmách pomocí internetu zjednodušovat především procesy v oblasti řízení lidských zdrojů, dosahovat na druhou stranu vzdělávacím a poradenským firmám především lepších obchodních výsledků. A začali jsme vytvářet projekty, z nich jeden z největších dnes je portál EduCity, který je největším portálem s nabídkou vzdělávacích a poradenských školení a kurzů v České republice, kde dnes máme na EduCity více než 50 000 školení a kurzů. Dalším portálem je portál HR News, který je největším oborovým portálem pro oblast řízení lidských zdrojů v České republice. Dalšími projekty jsou konkrétní řešení s využití internetu či internetových řešení pro oblast zjednodušení procesu výběru, schvalování a integrace vzdělávacích a poradenských kurzů v rámci společností i s využitím vlastního learning management systému či integrace do ERP systému, například do SAPu. Chtěl bych vám představit i nové projekty, jako jsou například HR TV, což je internetové vysílání zaměřené pro oblast řízení lidských zdrojů, kde se snažíme spojovat dodavatele, konzultanty, poradenské a vzdělávací firmy s těmi, kdo si tyto služby ve firmách nakupují. A nebo další projekt, jako je společně spolu na mateřské, kde vytváříme oborově zaměřenou sociální síť, která umožňuje firmám komunikovat se zaměstnanci na rodičovské a mateřské dovolené. Nebo další projekt, jako je TalentLink, kdy se nám jako první v České republice podařilo propojit osobní profily ze sítě TalentLink a využít českou lokalizaci tak, aby firmy mohly v oblasti náboru lépe využívat síť LinkedIn pro kontaktování kandidátů, pro výběr kandidátů, pro uchovávání osobních dat tak, aby bylo vše v souladu s legálními předpisy, s právem, s ochranou osobních údajů a tak, abyste si ve firmách mohli daleko lépe s profily pracovat. Rádi představíme nabídku našich služeb i ve vaší společnosti. Můžete nás kontaktovat buď prostřednictvím odpovědních formulářů u jednotlivých našich projektů, nebo prostřednictvím internetových stránek www.ivitera.com. Děkuji a těším se na setkání s vámi.